další vystoupí pan poslanec Mackovík a připraví se pan poslanec Fiedler. Ještě jednou děkuji za slovo, já budu pokračovat v problematice letecké záchranné služby. Vážený pane premiére, můžete mi uvést, kolik základen letecké záchranné služby v České republice jste ve svém, nebo za poslední 3 roky, kdy jste ve funkci premiéra navštívil a které to byly? Můžete mi sdělit, kolik těchto základen letecké záchranné služby v České republice navštívil bývalý, popřípadě současný ministr zdravotnictví? Můžete mi sdělit, kolik pracovníků, kteří jsou na ministerstvu zdravotnictví a připravují koncepci letecké záchranné služby po roce 2020, má zkušenosti ať z managementu nebo výjezdových skupin zdravotnické záchranné služby v České republice? A pokud se tam vůbec vyskytuje někdo, kdo má přímou zkušenost z provozu letecké záchranné služby? Dále. Uvědomujete si, že v Ústeckém kraji letecká záchranná služba za rok realizuje celkem z těch 100% zásahů, celkem 93% jsou zásahy primární, to znamená přímo za pacientem, který je bezprostředně ohrožen na životě. A uvědomujete si, že pokud jde o zásah v nepřístupném terénu s využitím lezeckého vybavení, že to provádí jeden vrtulník, a to ten konkrétně ústecký. V případě, že do Ústí bude letat letecká služba policie České republiky z Prahy, tak tyto zásahy bude provádět se 2 vrtulníky, to znamená Bell 412 a EC-135. Domníváte se, že nasazení 2 vrtulníků je levnější než nasazení 1 vrtulníku? Děkuji.